Ahoj, já všechny pěkně zdravím a vítám vás na svém kanále Alchymistka. Dneska máme poměrně zajímavé téma a tím je, co máte o dané situaci vědět. Pro ty z vás, kteří už to znají, tak můžete rovnou jít do popisku a přeskočit na skupinu, ke které vás to nejvíc táhne. Pro ty z vás, kteří jste tady třeba poprvé, nebo byste ještě chtěli nějakým způsobem vysvětlit, jak tohle funguje, tak jenom rychle přiblížím. Máme tady 4 skupiny a vy si vyberete takovou, ke které vás to nejvíc táhne. Může se stát, že máme zprávu ve více skupinách, někdy klidně i ve všech a občas se stane, že zprávu nemáme v žádné. Já na začátku vždycky dávám otázku, kterou bychom si měli přiblížit, jestli to čtení je pro vás. Tou otázkou, tady v tom konkrétním případě, je, o jakého tématu se ta situace dotýká, po případě, jak vy se ohledně toho cítíte. Když vám to sedí, můžete pokračovat dál v poslouchání. Video se můžete pustit kdykoliv v čase, není vázané na dátum, ale na tu intuici, kdy se ho máte pustit. Tak jo, to už je ze mě všechno a já už se na vás budu těšit u konkrétních videí. Skupina číslo 1. Já vás vítám tady u toho čtení. Pokud jste si vybrali tento růžovo-fialový achát, potom je to čtení pro vás. Já nebudu zdržovat a rovnou první otázku, kterou položíme je, čeho se vlastně ta situace týká, na kterou se dnes budeme ptát. A máme tady kartu císaře. Karta císaře obvykle mluví o nějaké kontrole, o autoritě či o materiálním světě. Její přisuzována energie spíše mužská a energie, která je zasazená vložně v materiálním světě. To znamená, že na rozdíl třeba od nějakých jiných karet, které mohou zobrazovat třeba svět myšlenek, že se ještě něco nezmotňuje, tak císař je vyloženě jedna z nejvyšších karet toho, že už se to děje v materiálním světě. Takže čeho se týká ta situace, na kterou se dnes budeme blíže ptát, o které máte slyšet? Týká se to vaší schopnosti vytvořit a dokončit nějaký projekt, který ve vašem životě máte. Popřípadě se to týká nějaké vaší schopnosti se v nějakém oboru prosadit. A taky si myslím, že tahle energie císaře je ve vašem životě poměrně nová. A já si to občas představím během čtení karet, když někomu vykládám, jako schopnost zařídit si dobrý život. Schopnost umět si vydělat dobrý peníze. Schopnost vlastně nejenom jako třeba, že na jednu stranu třeba jsou kreativci, mezi které si myslím, že patříte podle té energie, která je tady ještě dál. Jsou kreativci, kteří mají hodně nápadů, ale potom už mají trošku problém to zasadit vlastně do toho materiálního světa. A já si myslím, že tohle je to, o čem vy máte vlastně slyšet a čeho se zbytek toho čtení bude týkat. Takže pokud vám to sedí, tak můžeme pokračovat. Další karty patří tomu, jak vy se ohledně celé té situace vlastně v současnou chvíli cítíte. Máme tady kartu pohybu, kartu osvětlení, iluminace a kartu víry. Je dost možné, že tahle fáze přichází po období stagnace. Nebo po období, kdy vy jste nebyli schopni s tím projektem už nějakou dobu pohnout. Tak v současnou chvíli se to dostává do jiné fáze, kdy jednak projekt se dostává do pohybu, druhak, vy už víte, jakým způsobem v tom projektu pokračovat. A máte dopracované různé detaily, které předtím nebyly. A co se týče ta karta té víry, já si myslím, že tohle je projekt, který je pro vás hodně důležitý. Je to projekt, který by mohl být spojený i s nějakým aspektem jako vašeho vnitřního dítěte, popřípadě něčeho, co jste hodně rádi dělali jako malí. Já jsem ještě vlastně, když jsem se nacítila na tuhle skupinu, tak jsem měla pocit, že by se na tohle mohli koukat lidé, kteří třeba hodně rádi píšou. Dokonce mě napadlo i, jsem měla pocit, že by tady mohli být někteří, kteří píší pohádky pro děti, nebo tvoří nějaké hry třeba pro menší děti. A tady mi jednak připadá, že to je něco, co vám dělá radost. Druhak si myslím, že už máte ten projekt v hlavě dlouhou dobu a teď konečně začíná mít formu. A ještě další věc, která mě napadla, je to, že je to projekt, pokud se jedná o nějakou uměleckou záležitost, která je hodně, je tam zasazeno hodně symbolismu. A
A je taky dost možné, že už jste nad tímto projektem strávili mnoho času přemýšlením, že už jste nad tím přemýšleli z mnoha různých aspektů a z mnoha různých pohledů. A taky je možné, že ten projekt tvoříte intuitivně. Tahle další karta má představovat, co může z této situace vzniknout. Co může z této situace vzniknout dobrého, pozitivního pro vás. Já bych řekla, že vy se tohle s tou situací učíte. Tady vyšla vlastně karta spravedlnosti. A já si myslím, že to hodně mluví o tom, že vy jste ještě donedávna neměli vlastně čas se tomu projektu nebo tomu směru věnovat. Myslím si, že jste se hodně věnovali svému okolí. A ta spravedlnost si myslím, že tady představuje, že to je spravedlnost vůči vám samotným. V tom směru, že teď je spravedlivé, aby vy jste se věnovali tomu, co vás naplňuje a tady té záležitosti. A že to zároveň jako pro vás bude takové zadosti učinění. Další karty by měly představovat, jakým způsobem, jak by bylo nejlepší, aby vy jste vůči té situaci zaujali postoj. Je tady karta vůz, karta 6 pohárů a karta kola osudu. Karta vozu mluví o tom, že není na čase zastavovat, ale je na čase pevně držet otěže v rámci této situace a mít vytrvalost, protože jste stále na cestě. A pak tady bych to brala jako potvrzení, ano, děje se to, je to dobrý, že se to děje, ten projekt nebo ta záležitost. Udržuji směr a zároveň tím, že tady je ta černá a bílá kočka, tak bych to pochopila ještě tak, že přestože ten projekt nebo tahle záležitost vyžadují vaše soustředění a úsilí, opakovaný, tak nemáte zapomínat na odpočinek. A že ten odpočinek a schopnost té relaxace bude i v rámci posouvání z toho projektu poměrně dost důležitá. Já si tady ještě dovolím říct jednu zprávu, protože to ke mně hodně jde. Jednak je tady ta žena, na kterou jsou tyhle ty hvězdy, ona má rozevláté vlasy. A druhá je tady ta fialová barva a pak tady ještě ta karta 6 pohárů, ke které budu ještě mluvit. Já bych jenom chtěla říct, že pokud se jedná o nějaké kreativní dílo, tak mám pocit, že vám mám vzkázat, že k vám přichází hodně informací ohledně té tvorby v rámci nějakého nevědomí nebo právě toho intuitivního cítění. A že není třeba, aby vy jste to nějakým způsobem příliš kontrolovali anebo hodnotili, že nejdřív si máte ty myšlenky uložit a potom je třeba za nějakou dobu zhodnotit. Ale nehodnoťte je ve chvíli, když z vás vycházejí, protože mně připadá, že se vám nějaká ta symbolika v rámci toho projektu spojí třeba až po nějaké chvilce. Nemusí to být hned. Co se týče té karty 6 pohárů, tak já si myslím, ta 6 pohárů hodně často mluví o nějaké nostalgii. Mluví o radosti, o laskavosti, o vzpomínkách. Jinak tady máme tu malou holčičku, takže bych znova chtěla říct, že mi to připadá, že se to může týkat něčeho, že to je třeba tvorba pro děti. Třeba pohádky pro děti nebo něco takového. Ale taky bych to pochopila tak, že vy máte nebo tvoříte tuhle záležitost z nějaké hodně nostalgické vazby. A že ta hravost a řekla bych, že jistá novota bude pro ten projekt jako hodně důležitá, protože já z toho mám i takovou novátorskou, pionýrskou energii, z toho cítím. A že pochopila bych z toho, že pokud si třeba říkáte,
jestli máte volit mezi nějakým tradičním přístupem nebo přístupem, který je novátorský, ale je pro vás autentičtější. Tak bych volila ten autentičtější. A co se týče karty kola osudu, já tomu někdy říkám i kolo štěstí, to je karta, která mluví o cyklech. Pro vás je tady rada, že jakým způsobem k tomu přistupovat tak, abyste se z toho nezbláznili a aby vám to ulehčilo ten proces, kdy procházíte tady tou situací a kdy začleňujete vlastně tu energii toho císaře do vašeho života. Tak je to karta, která mluví o tom, že život probíhá v cyklech, v různých fázích. Já třeba osobně jako někdo, kdo hodně tvoří, tak už vím, že jsou jako dny, kdy se mi tvoří špatně, kdy jsem hodně unavená, nebo kdy z té tvorby nejsem tak nadšená. Pak jsou dny, kdy se ohledně toho necítím moc nějak a třeba se v životě nic moc neděje a pak jsou zase dny, kdy mi to tak jako všechno vychází. A myslím si, že pro vás ta informace má být přesně taková, že abyste se z toho nezbláznili, tak vemte v potaz to, že vlastně jste člověk, nejste robot. A jednak ty nápady nemůžou přicházet pořád, ale i ta implementace těch nápadů nemůže být vždycky 100% každý den stejná. A tím, že tady máme ještě to ochranné oko, tak bych zároveň řekla, že vám mám vzkázat, že ten projekt a tahle vaše záležitost je pod ochranou a že vás v tomhle oboru nebo v rámci toho projektu vlastně jakoby nemůže nikdo nahradit. Já jsem někdy slyšela, že když děláme to, co nás doopravdy baví, tak neexistuje konkurence. A samozřejmě, že kdybychom se na to podívali racionálně, tak bychom si mohli říct, ano, jako to není pravda, existuje. Ale mně se ta věta hodně líbí. A myslím si, že dává dost velký smysl. Protože když děláme to, co nás doopravdy baví, tak do toho samotného oboru, ve kterém to děláme, přinášíme něco nového, protože to děláme autenticky. Tak. Podíváme se na to, co tady mám za karty. Jo. Osmička holí a eso holí. Tohle jsou karty, co by vám vzkázalo vaše vyšší já, kdyby s váma mohlo mluvit ohledně tady té situace, tady toho projektu konkrétně. Tady už je něco, co už jsem vám trošku říkala. Ta osmička holí vlastně mluví o zrychlování a o tom, že já to vždycky chápu tak, když si to vytáhnu třeba, když si říkám, je správný čas na to udělat, tak ta osmička holí. Je podle mě by se dala volně přeložit do toho, že ano, teď je správný čas na to, aby se věci děly, protože se energie jako zrychluje. A tím, že tady je ta tmavší modrá barva a ten člověk jako lítá jakoby mezi těmi holemi, které hoří, tak si myslím, že to tady hodně zase odkazuje na tu jistou intuitivnost toho tvoření. A já jsem tady totiž už někdy měla zprávy, že by se mohlo právě jednat o to, že někteří z vás spíší, to už jsem asi řekla. A vyloženě první, co mě napadá, je jako volné psaní k tomu. Bez restrikce. Tak je dost možný, že někteří z vás, nebo že ty víc, co se na to koukáte, třeba hodně rádi tvoříte v noci. A že ještě bych z té karty mohla pochopit, že možná jako nějaké relaxační techniky nebo něco, co vám pomůže trošku se dostat jako do toho nevědomí. Abyste se potom při té tvorbě uvolnili, že by vám to mohlo pomoct. A co se týče toho esa holí, esa jsou vždycky nové začátky a hole jsou často spojené s vášní. Tady si myslím, že by vám vaše vyšší já řeklo, že vás ta situace nese k novému začátku. A že se jedná a že máte poslouchat inspirované akce. Že když ucítíte nějakou inspiraci, tak na základě toho máte jednat. A že vlastně to je i to, co se máte naučit v rámci této situace, že bych to takhle předala k tomu císaři.
Já tady ještě složím karty a podíváme se ještě na rady. Nechám tady tyhle ty. A podíváme se tady na karty rad. Mám tady štěstí s majoránkou. Číslo 15. Číslo 16. Tady máme... To je karta paměti s rozmarínem. Máme tady snový deník. Máme tady trávit čas se zvířaty. A tady v těch kartách máme žalvu. Pomalu, ale jistě se dostáváte kupředu. Vějíř, romantika, oslava, party. A štěstí znova. To máme i tady. Skupina číslo 1. Co se týče té majoránky, já bych se ještě chtěla podívat tady jenom v té knižce. Tak ta vlastně mluví o nových úspěších a že se blíží nové začátky. Také může naznačovat, že budou oslavy, to už máme i tady. Prázdniny, čiže jsou na cestě dobré zprávy. Potom tady máme ještě napsáno, že můžete udělat kouzlo štěstí, kdyby vás to zajímalo. Takže vlastně máte na papírek nakreslit to, co si přejete, aby bylo ochraňováno. Máte papír složit 3krát a potom máte dát ten papír do malého černého sáčku s černým turmalínem a máte tam přidat jednu čajovou lžičku sušené majoránky. Potom to máte zavřít a máte to pověsit v okně, kam jde hodně světla. Co se týče toho rozmarínu, na to se taky podíváme. Jo, rozmarín mluví o tom, že máte hodně poslouchat svou intuici a vlastně podporuje vás ta karta toho rozmarínu k tomu, abyste prohlubovali spojení s lidmi, ale taky koncepty a plány. Tak, a jinak tady ještě, co se týče toho kouzla, které patří tomu rozmarínu, tak tady se mluví pouze o tom, že rozmarín se dá pálit, aby se použil jako vykuřovadlo. Co se týče tady toho snového deníku, to je karta, která mluví o tom, která vám doporučuje, že si máte psát snový deník, což vlastně popravdě i docela sedí k nějakým těm předchozím kartám, protože tam často byly hvězdy, tak je třeba možné, že k vám přichází ty odpovědi ve snech ohledně toho projektu, nebo ty nápady. Takže to je určitě doporučeno. A tady trávte čas se zvířaty, tak je to jedna věc, jak se to interpretovat, že vás vložně vybízí tomu, abyste trávili čas se zvířaty a zároveň já bych to taky tak trošku pochopila, že možná využíváte třeba v tom umění nějaké obrazy zvířat a tak. Co se týče želvy, pomalu, ale jistě se dostáváte vpřed. Já už jsem tady z té skupiny měla trošku pocit, že by se mohlo jednat o buď trošku věkově starší skupinu, anebo minimálně skupinu, která už má poměrně dost zkušeností. A tak se jen tak z ničeho v ozovkách nezblázní. Možná proto se teď musíte naučit trošku tu energii toho císaře, kdy zase je třeba trošku se dostat do té dynamiky. A zároveň jste tedy určitě skupinou, která dělá věci spíš pomalej, ale za to velmi důkladně. Skupina číslo 1. Já vám moc krát děkuji, že jste se přišli podívat. Mně tohle přišlo jako velmi zajímavý výklad. Doufám, že se vám bude ve vašem projektu dařit. Je pod ochranou, váš projekt. Budu moc ráda, když se mi ozvete do komentářů, pokud vám to sedělo, nebo po případě třeba k jaké situaci vám to sedělo, k jakému projektu. A pokud byste mě náhodou chtěli slyšet znova a nechtěli byste, abych se ztratila velkým algoritmu YouTube, tak mi můžete dát samozřejmě odběr. Já vám moc krát děkuju, už vám popřeju jenom hodně lásky a štěstí a i směrem k vašim duchovním průvodcům a vyššímu já a tak. A mějte se moc hezky, díky a ahoj. Skupina číslo 2. Pokud jste si vybrali ten kámen, tak tohle čtení je pro vás. Já nebudu zdržovat
A rovnou se podíváme na to, jakého tématu se ta situace, o které máte vědět víc, týká. Máme tady 4 pohárů a ještě se ptáme, jak vy se ohledně té situace cítíte. A máme tady kartu zrcadlení. Ta 4 pohárů mluví o nějaké nespokojenosti, stagnaci nebo o ztrátě. Já tady z toho mám hodně jasný pocit toho, že došlo k nějakému konci. Ještě je možnost, že nějaký projekt nebo něco, nebo nějaký vztah prostě nejde úplně způsobem, jakým by měl jít. Ale každopádně mám spíš pocit toho konce. A první, co mi napadlo, když jsem tu kartu viděla, bylo, hele, jedná se to rozchodu. Takže pokud vám to rezonuje, tak můžeme dál. Tohle je hodně zajímavá karta, ta karta toho zrcadlení, protože já si myslím, že tahle situace vás přivedla do stavu silné introspektivy, kdy zároveň vy jste k sobě upřímní a uvědomujete si, že vy jste se v průběhu toho procesu, kdy se tahle situace dělá, než došlo k jejímu konci vlastně, nebo vztahu, nebo možná i pracovnímu vztahu, projektu, tak vy jste nějakým způsobem v tom procesu zradili sebe. Buď jste svým názorům nedávali takovou důležitost, nebo jste se sami sobě nestačili dostatečně věnovat v průběhu. Možná, že jste nenastavili hranice tak, jak jste měli. Tak, a teď se podíváme, co z té situace může vzniknout pozitivního. Máme tady 3 pohárů, sílu a slunce. Jsou hodně hezký karty. Myslím si, že budete hodně rádi skupinu číslo 2, protože si myslím, že vaše momentální situace a vaše období je o tom, o nějakém návratu k sobě a především i ke své komunitě. To, co z této situace může vzniknout pozitivního, je to, že můžete se vrátit k nějaké ze svých komunit a pokud už se nemůžete vrátit k nějaké původní, tak bude nějaká nová komunita vytvořena. Jednoduše a prostě, pokud jste neměli čas na své přátelé, tak tahle situace může mít za výsledek to, že se k ním zase nevrátíte. Vyloženě bych to tady úplně viděla z těch karet, jakože jsou prostě 3 kámošky, nebo kámošky, které jdou prostě na víno a povídají si o strastech a o strastech života. A myslím si i tím, že tady jsou ty houbičky, že vám vlastně ten návrat do té komunity by vás mohlo přivést na nějaké uvědomění, které jste možná čekali tady od té věci, který se ta ztráta týká. A myslím si, že by to pro vás mohlo být velmi zajímavý zjistit, že vlastně jste to našli tady v té komunitě. A tím i, že to působí trošku na té kartě, jako že tam je zrcadlo, tak bych si možná i troufla říct, že to může znamenat třeba návrat jako k různým částem vás samotných. Že možná jste člověk renesanční, který má hodně zájmů, tak možná, že tím, že skončila tahle věc, a to zrcadlo, tak možná, že je na čase se vrátit k jiným věcem v sobě. K jiným aspektům. Co se týče té karty síly, tak to bychom mohli buď pochopit tak, že z toho může vzniknout v dobrém to, že vy se naučíte dobře zacházet, vybalancovávat svou sílu osobnostní. K tomu máme pak ještě zprávu v těch dalších kartách. Mám z vás dojem, pokud jste to dokoukali až sem, že jste někdo, kdo úplně nemůže. Buď jste třeba nějaký šéf nebo šéfka, možná, že šéfujete rodině, nebo jste prostě v pozici, kdy úplně nemůžete ukazovat, že vás něco trápí. A myslím si, že tahle karta síly souvisí s tím, že vás může dál ta situace vést tomu, abyste se naučili vyjadřovat svoje hranice, ale zároveň způsobem, který je produktivní a způsobem, který je vhodný.
taky bych to tedy ale pochopila, když vidím občas tu kartu síly, tak si představím nějakého spojence. Vlastně i duchovního. Pokud třeba máte pocit, že je s váma silně nějaký duchovní průvodce, myslím si, že s tou sílou je i spojen archanděl Gabriel, ale tím si nejsem 100% jistá. A zároveň bych to pochopila, že tady to pro vás i znamená vlastně spojením se svým vyšším já, protože mně připadá, že tohle jako je vyšší já a tohle jste vy teďkon v tom světě, teďkon, jak se o vás jako stará. Jste tady ten krásný lev. Poslední pozitivní aspekt, který by z toho mohlo vyjít. Já jenom když tady vidím toho zajíce, tak to jenom zmíním, že občas to v kartách znamená jako rozvoj sexuální energie, takže je možný, že třeba v tomhle ohledu začnete se zase jako rozvíjet, poznávat a tak. Nebudu to dál rozebírat. Ve mně ale tahle karta evokuje někoho, kdo je schopný se smát i v těch vlastně jakoby nejvíc nevhodných situacích. Nebo někoho, kdo má rád prostě cynický, suchý humor. A proto bych řekla, že tady to znamená, jako obvykle ta karta znamená pozitivní myšlení, jo? Takže vás to jednak může naučit pozitivní myšlení, ale tady bych řekla, že je to takový to smát se skrz i přesto, jak moc bolestivý ty události jsou. Ale zdravým způsobem. A taky vlastně integrovat ty negativní zážitky, které jste prožili. A přijmout je. Další karty jsou 10 mečů, král pohárů, a 5 mečů a mák. A tyhle ty karty hovoří o tom, jakým způsobem vy byste měli k celé situaci přistoupit tak, aby to pro vás bylo nejvhodnější. Takže jako způsob, jakým bychom mohli trošku odlehčit ten nános těch věcí, který se stal. A jak pokračovat dál. Tohle jsou hodně zajímavé karty. Začnu zleva. Ta 10 mečů obvykle mluví o nějakém konci, který byl velmi bolestivý. Sem tam to může být konec, který obsahoval nějakou zradu. Není to konec, který je úplně příjemný. Já si myslím, že tahle karta tím, že tady vlastně je ta dívka dole, ve které jsou zabudnuté ty meče, tak první, co mě napadne, je, že byste si potřebovali odpočinout. To je jedna věc. Druhá věc, která mě napadne, tím, že vlastně její vlastní verze, akorát jiná, tady letí vlastně doleva, tak bych řekla, že vás ta karta vybízí k tomu, abyste se podívali na tu situaci trošku stačí vyšší perspektivy. Že pokud si v tom chcete hrabat a v sobě, tak se zkuste malinko od toho odprostit a podívat třeba i na jiný aspekty toho, jakým způsobem vám ta věc, pokud je tam velká lítost té ztráty, tak jakým způsobem vám to ale ovlivnilo vlastně všechny aspekty toho života. A možná, že vám to trošku pomůže, abyste viděli tu realitu té věci líp. A taky si odpočíňte. Král pohárů tady taky chrápe, takže určitě to znamení, že se máte trošku zrelaxovat. Král pohárů, když je takhle směrem nahoru, tak v té ideální pozici je to někdo, kdo má vybalancovaný emocionální život. Je schopný ty emoce vyjadřovat. A je schopen jim naslouchat a zároveň je ovládat. Tak, aby je tou kontrolou nedusil. No, to byla divná věta. No, co se vám snažím říct, je prostě to. Že tahle karta mluví o tom, že máte nějakým způsobem ty emoce, které ve vás byly zbuzený tady tou situací, jak ty dobrý, tak ty špatný, tak máte nějakým způsobem vyjádřit. Pokud nejste vyloženě kreativní typ, tak si myslím, že tady ta karta té komunity je z nějakého důvodu a že si vyloženě máte s někým promluvit. Nebo vám to vedle slova říká, že v moři je spousta ryb a spousta dalších příležitostí, protože tu zprávu tam máme pak i dál. Takže bych to pochopila i takhle. A ještě bych jenom chtěla říct, že pokud to třeba v práci procházíte v kariéře něčím, kdy třeba vy sami máte pocit, že docházíte konce svých sil, nebo třeba ostatní lidi
vás nějakým způsobem vnímají trošku víc omezení, tak si myslím, že tahle ta karta značí, jakože vy spíte na mnohem větších zbraních. Jakože máte pěkně nabito. A vnímala bych ty ryby buď jako finance, že třeba můžou přicházet peníze, anebo i jako inspirace, k kterým se ale možná pro ní musíte dostat skrz to, že si odpočinete. Pokud jste třeba nějaké zaseklí teďkon. 5 mečů. Máme tady chlapa a ženskou. Takže pokud se tady to týká vztahu, tak je to asi jednoznačný. Pokud se to týká čehokoliv jiného, ale i pokud vztahu, tak tahle karta mluví o tom, že váš přístup by měl být takovej, že byste měli bojovat jenom v rámci těch bojů, který lze vyhrát. A myslím si, že tady ta karta je tady od toho, aby vám řekla, tohle není boj, který můžeš vyhrát. Protože to není pod kontrolou. Nemáš to pod kontrolou. A to je v pohodě. Pokud jste teďko naštvaný, tak byste si měli naopak ulevit. Možná, že z někoho z vás to spadlo, že jste si řekli, tyjo, vlastně já to nemám pod kontrolou. Tak. A tenhle mák je za mě jako velmi krásná karta, protože si myslím, že už jste člověk, který toho zvládl vytvořit ve svém životě hodně pěknýho. Myslím si, že jste v mnoha ohledech velmi schopný. A zase mám pocit právě šéfová něco takového. A myslím si, že tahle karta mluví o tom, že váš postoj by měl být takový, že byste se svých dosavadních úspěchů měli vážit a dosavadních schopností. Je to karta, která mluví vlastně o nejvyšší manifestační schopnosti, takže pokud jste lidé, kteří věří tomu, že si mohou něco přitáhnout do svého života, tak tohle je určitě potvrzení. A je to taky karta. Tím, že tady vlastně jsou ty 4 znaky, je tady pohár, pentákl, hůl i meč, tak já bych možná pochopila to, že vy jste vlastně schopný, protože tady už jsme načali nějakým způsobem téma integrace. Jen si přiznám, že nejsem schopná teď úplně říct, to navázat na ty karty. Ale možná, že vám to někomu zarezonuje. A možná, že se to týká i třeba vašich osobních různých typů schopností, o kterých třeba ještě nevíte, jak je zintegrujete. Ale ty integrace jste rozhodně schopni. Tyjo, a možná, že to čistě jenom jednoduše prostě mluví o tom, že poháry představují emoce, pentákl nějaký materiálnou, že jo, hole vášeň, meč je intelekt nebo ten konflikt. Takže možná jste schopný se na tu a měli byste se vlastně i na tu situaci podívat, to je přesně to, jak jsme se bavili o té ptačí perspektivě, vlastně z vícero aspektů. Že třeba občas jako lidi máme tendenci, že jo, třeba pokud se jednal o vztah, tak se na to koukáme emočně a říkáme si, měli jsme se tak rádi, to by byl ten pohár. No ale pak bychom se na to měli podívat třeba prakticky, třeba z hlediska toho pentáklu, jako no jo, ale co materiálně mi to přinášelo? Byla jsem materiálně v bezpečí, nebo byl jsem, nebo tady ten meč třeba uspokojovalo mě to intelektuálně, nebo ta hůl tady, nebo uspokojovalo mě to z hlediska vášně. Jo. Tak. Já tady přemýšlím, jaký karty posunu trošku, abychom se podívali na zbytek těch karet. Protože tady moc nemáme, ale ať to máte třeba na očích. Víte co, necháme tady ty. Třeba vám to ještě něco řekne. Já se mám za to, že to je prostě křivý. Já to zatím to jinak neumím, já to prostě nevidím. Co by vám tady k té situaci řeklo vaše vyšší já? A je tady 3 holí. A 5 mečů. To tady máme 2krát. Vaše vyšší já by vám řeklo, že těch příležitostí je okolo vás spousta. Ať už se to týkalo vztahu, tak té situace, ať už se to týkalo práce, ať už se to týkalo třeba i přátel, nebo čehokoliv prostě, tak vám vyloženě říká, hele, koukej se dopředu, my tady nekončíme, my tady teprve začínáme. To je vyloženě jako můj silný pocit z té energie. A ještě mě k tomu napadá, já občas jednak jakoby ta 3 holí samozřejmě mluví o nových příležitostech. A pozor, když to říkám, tak z vlastní zkušenosti můžu říct, když to v kartách je, tak to je i v té skutečnosti. Jakože opravdu už jsem párkrát stala, že jsem si říkala, ale ne, tady nebude už nová příležitost a prdlajs. Takže to je dobrá karta. Ale občas mám i intuici, že nebo si ji interpretuju tak,
že to je karta, která mluví o spolupráci. My už jsme tady tu komunitu měli, takže může se to, pokud se třeba i v rámci práce, třeba pracujete na nějakém projektu, nebo si říkáte, jestli byste nějakým způsobem měli udělat větší networking a víc spolupracovat na něčem, s někým třeba konkrétně, tak tady ta karta vás tomu vybízí. A ještě jsem měla takovou intuici, že mám říct, pokud si chcete učit nějaký nový jazyk, tak byste měli. Tak, co se týče té 5 mečů, o tom už jsme se vlastně bavili. A já si myslím, že by vám vaše vyšší já řeklo, prostě nech to bejt. Nech to bejt. Jako, myslím si, že byste si třeba ještě tím mečem chtěli švihnout naposled. Ale myslím si, že už by to asi bylo zbytečný. Nebo to je to, co tady jako máme, že někdy je opravdu lepší se na ten konflikt jako vykašlat. A to říkám jako někdo, kdo se hodně rád hádá. Tak. Další rady, které tady máme, je tady 33, smoluší. 13, spojte se se zemí. A ještě tady máme tady ty malý boží kartičky. Ty berte jako potvrzení, nebo se můžou třeba i týkat jako podle toho, co vám rezonuje, nebo se můžou týkat i něčeho jiného. Já je tam ráda dávám, protože občas třeba potřebujeme slyšet nějakou zprávu i ohledně nějakého jiného tématu a tak. Takže tady máme hnízdo, že rodinné vztahy jsou pro vás velmi důležité, milující rodinné vztahy a emocionální bezpečí. Jednorožec, že máte využít svou intuici k tomu, abyste udělali změny k lepšímu. Jablko, že vás budou zkoušet svody. Doufám, že jsem to přeložila takhle správně. Je možný, že vás bude něco svádět k tomu třeba, které mám možná třeba i té hádce, protože tady máme toho hadise. A dveře. No, příležitosti na vás čekají. Ještě bych jenom chtěla říct, že tady máme hodně často trojky. Máme tady 1 trojku, máme tady trojky, jedničky, 5, jo? Takže trojka, 33, 13, 5, 5, jo, jednička. Tak, že to by mohly být důležitý čísla. Ta Muruše mluví o tom, že v ideálním stavu se všechno teď děje tak, jak jsme se to naplánovali. A já si spíš myslím, že to mluví o nějaký vaší frustraci, možná i. A mluví zároveň o tom, že můžou přijít nějaký zpoždění nebo nějaký miskomunikace. A zase máme tady tu plnost, tu integritu, celistvost. To je zajímavý. A 13. Spojte se s přírodou. Možná máte vyrazit na prochajdu, do lesa, co já vím. A tím, že tady jsou ještě ty kameny, tak bych pochopila, že možná můžete zkusit práci třeba s kameny, pokud je vám to blízký. A nebo to vyložení může znamenat, jako, že ta karta prostě říká uzemněte se. Páč ty emoce s váma taky jako máte je tady. Tak jo. Skupinu číslo 2. Já mám občas tendenci věci okecávat, takže už to dělat nechci. Takže tady skončím. Chtěla bych vám moc poděkovat, že jste sem dneska přišli se na tohle čtení podívat. A doufám, že vám to s nějakou tou situací doopravdy pomohlo. Pokud byste mě chtěli ještě někdy slyšet, tak budu moc ráda, když mi dáte odběr, já se pak nestratím ve velkém algoritmu YouTube. A teď už vám popřeju jenom hodně štěstí, jak s touhle situací, tak s tím vším ostatním podstatným. Popřeju vám i hodně lásky, i vašim duchovním průvodcům, vašemu vyššímu já, který tady dneska dost jako promluvilo jasně. A moc krát vám děkuju a mějte se hezky, ahoj. Skupinu číslo 3, pokud jste si vybrali ten modrý šutráč, tak tohle čtení je pro vás. Ještě bych na začátku chtěla říct, že už jsem se na tu energii nacitovala, koukala jsem se do karet a tohle to není jednoduchý výklad a jedná se poměrně těžkých a náročnějších věcí, nebo minimálně těžšího období v životě. Takže pokud jste teď v hodně šťastným období, odlehčeným, tak bych vám doporučila zkusit si vybrat nějakou jinou skupinu, po případě jiné video. Tak, pro ten zbytek, co tu zůstal, tak nebudu zdržovat a rovnou se na to vrhnem. Takže jaké situace, nebo jakého tématu se týká tato situace, o které máte slyšet v vašem životě? Je tady velekněžka a princezna holí, která tady vlastně zastupuje rytíře holí. Ochrana.
a harmonie, balans. A jak už jsem říkala, já když jsem začínala vlastně točit tohle video poprvé, tak jsem ucítila hodně silnou, těžkou energii. Na začátek bych chtěla říct, že se můžete teď nacházet v období života, kdy si procházíte nějakou melancholí. Je možné, že máte nějaké kreativní bloky, nebo že neumíte nastavovat hranice buď druhým lidem, anebo možná nějakým zvykům, které ve vašem životě panují. Chtěla bych říct, že jsem tady taky cítila možná nějaký tendence k závislosti. Tak. Jaký situace se to teda týká? Nebo o jaký situaci máte slyšet? Co se týče té velekněžky a ty princezny holí, tak se to týká toho, že vy na jednu stranu jste velmi intuitivní osoba, která má poměrně silné mentální schopnosti. Dokonce bych si troufla říct, že jste schopní třeba věci předpovídat. Ale zároveň, tohle je řekněme nějaká ta vaše jemnější část. Tady máte tu princeznu holí, která se do všeho vrhá po hlavě. A troufla bych si trošku říct, že tahle tendence je třeba jakoby ohnivost těch vlastních emocí jí dost pálí. Myslím si, že to, o čem máte dneska slyšet, se týká spojení intuice a dobrých vlastností a potom nějaký akce a vlastností, který je nějakým způsobem trošku těžší do života integrovat. Protože jak tady máme ten balans a tu ochranu, tak si nemyslím. Mně to připadá spíš jako takový, intuitivně na mě ty karty působí spíš víc jako křečovitě. Jako já musím udržovat strašně těžce tenhle ten balans a už jsem strašně unavený nebo unavená, protože to v sobě nemám přirozeně. A je to těžký. Já si vlastně myslím, že vy jste tak silný osobnosti a máte tak silný prožívání, že si myslím, že pro vás samotný, a teď se prosím vás jako neuražte, jenom je to jako něco, co já z těch karet cítím. Já si myslím, že i pro vás samotný je někdy těžký být sami se sebou. Takže pokud máte pocit, že vám to takhle sedí, tak se jdeme podívat dál na ty karty. Jo. Co se pozitivního může z téhle situace zrodit? Je tady 3 pentáklů, mák a 6 pentáklů. Já si myslím skupinou číslo 3, že vy nejste úplně lidi, kteří by za sebou měli jednoduché věci. Myslím si, že se vám v životě opakují nějaký boje, nějaký cykly a že teď jste už došli do nějakého jako momentu, kdy si už říkáte, takhle to skutečně dál nejde. Myslím si, že i přesto, že tady máte jakoby trošku tendenci k nějaký sebedestrukci, nebo minimálně pálení sebe, ale i třeba ostatních, spálení sebe nebo třeba i ostatních, tak si myslím, že je ve vás velká touha po spolupráci. Myslím si, že jedna z těch věcí, pozitivní, která může vzít z téhle situace, když to dobře uchopíte, tak je nejenom příležitost ke spolupráci s lidmi, se kterými třeba dřív ta možnost nebyla, ale já bych to tedy pochopila vyloženě i pracovně. Že možná se vám naskytne pracovní příležitost. První, co to ve mně evokuje, je nějaký zahradnictví nebo architektura. Ale obecně to může prostě znamenat, že by se vám mohla naskytnout nová příležitost v rámci práce nebo spolupráce s jinými třeba kolegy. A nebo prostě spolupráce s lidmi v vašem životě, kde to teďka nebyla možnost. Ten mák si myslím, že mluví o tom, že další věc pozitivní, která by mohla z té situace vzniknout, je ta, že jednak už tady má hůl, ale už nehoří. Takže byste možná byli schopní začít používat svoje schopnosti přiměřeně.
A zároveň možná, že tady máte i zprávu z předešlé skupiny, z dvojky, protože tady má na stole vlastně ten pohár, hůl, meč a pentákl. A myslím si, že to pro vás může znamenat, že můžete integrovat různý vlastně vaše schopnosti. Do vašeho života tak, abyste spíš podpořili to vnitřní vedení, než nějakou tu možnost té destrukce. Jo, ale ještě jsem se tady navzpomněla na jednu věc. Já jsem ještě chtěla říct, že když jsem se nacítívala na tuhle skupinu, tak jsem měla trošku pocit, že se můžete možná trošku jakoby mít bordel v tom spirituálnu. Že třeba, jak jste silný osobnosti a třeba jste hodně jako citliví, tak je možný, že občas třeba nasájete něco, co není ani vaše a pak máte třeba různý úzkosti nebo strachy, které vlastně nejsou vaše. Já bych vás chtěla trošku uklidnit a myslím si, že by to tady dneska mělo zaznít a ještě to chci někam napsat jako na kanál, protože samozřejmě jsem člověk, který pracuje s kartama a to duchovno mi není úplně cizí, ale ráda bych řekla, že nejvíce počítá vždycky to, co je pevný, na co si můžeme šáhnout. Takže pokud vy máte nějaký strachy z něčeho, co je třeba nehmotný, tak jednak budete nějakým způsobem životem vyzváni, abyste to třeba vyčistili nebo něco takového. Ale nejlepší způsob té mentální ochrany je to, že prostě budete v klidu. Já vím, že to zní hrozně jednoduše, že to není žádný hogofogu, dělejte tady rituály. Vím, že občas prostě lidi jsou na to strašně alergický, ale skutečně, nebo aspoň já mám z praxe takovou zkušenost, že nejlepší obrana před čímkoliv je opravdu mít pozitivní myšlení, starat se o sebe, mít se rád. A proto i cítím tu intuici, že bych vám to dneska měla říct, že pokud vás trošku zmítají nějaký třeba noční můry nebo nějaký věci, o kterých si třeba říkáte, je to pravda, není to pravda, tak si uzemněte. Představte si prostě, já nevím, jsou různý uzemňovací techniky, to sem nechci prostě patlat, najděte si nějaký uzemňovací techniky a spojte se se zemí a trošku si racionalizujte a uklidněte se. To nechci, jo. Tak, nevím, kde jsem skončila tady u té karty, jenom jsem to chtěla říct. Ještě tady to. 6 pentáklů. Myslím si, že další krásná věc, která by mohla vzniknout z téhle situace, když k tomu zaujmete správný postoj, takže budete schopni se spojit se svojí jemnější stránkou, protože si myslím, že i přesto, že už víme, že tady máte nějaké jako tendence třeba, tak si myslím, že obrovská vaše část má touhu potom chovat se k ostatním spravedlivě a vlastně i mít takhle spravedlivý a vyrovnaný vztahy. A možná se umět i na nějaký situaci v životě pouznést. A myslím si, že to by mohl být výsledek. Podíváme se na další karty. Já to tady zbalím. Ještě zkontroluji jenom, že se to natáčí v klidu. Asi dobrý, tak jo. Jaký postoj byste měli k té situaci zaujmout, který by vám mohl nejvíc pomoct? Máme tady 2 holí, co se kouká doleva. A 6 holí. Skupinu číslo 3. Nevím, jestli to rádi uslyšíte. Ani to není jakoby běžná úplně interpretace těch holí, protože holy obvykle mluví o vášni, ale to už víme, že vy jako ty vášně a tak to máte hodně. Já si myslím, že první část té rady je taková, že se máte zaměřit na všechny kroky, které jste v minulosti dělali, které si týkají té situace. A máte zvážit, jestli ty kroky vedly k tomu, jestli jste je jednali správně a jaký kroky by stálo za to zlepšit. Zároveň to je karta, která mluví o plánování. A tady bych to pochopila vyloženě tak, jako nejenom představujte si nějaký plán, ale vytvořte si jasný, praktický plán, krok po kroku. A druhá část té rady, jaký postoj máte zaujmout, je a začněte to dělat. Jestli jste v nějaké velké fázi přemýšlení, tak tohle berte jako potvrzení, že je skutečně po tom plánu, ale po praktickém plánu je na čase jednat. A taky si myslím, že možná potřebujete slyšet, pokud už jste třeba v minulosti tohle nějak, jako to, co souvisí s tou situací, už jste třeba zkoušeli víckrát. Něco takového, já úplně nevím, trošku jak jako čtu a napojuju se, tak jsem tam ztrácím myšlenky toho, co bylo předtím. Tahle karta prostě mluví o tom, že je to dobrý krok to udělat.
a hlavně je dobrý krok jít do té akce a že to nepoděláte. Jestli máte strach z toho, že to poděláte, tak to nepoděláte. A kdybyste to podělali, tak tím máte projít, protože jinak bychom tady nebyli. Jedeme dál, skupinou číslo 3. Co by vám k té situaci řeklo vaše vyšší já? Je tady 5 holí, královna pentáklů, páže mečů a velekněz. Vaše vyšší já by vám zkázalo, že si nemáte hledat lidi k sobě jenom podle toho, jaký mají pozitivní vlastnosti, ale že byste si k sobě měli najít i lidi, kteří zažili podobné trápení jako vy, nebo zažívají. Vyloženě, když se podívám tady na tu kartu, tak přestože to obvykle znamená, mluví o konkurenci, tak já tady mám vyloženě pocit, ve dvou a ve více se to lépe táhne. Pokud by samozřejmě ale asi ta situace nějakým způsobem dotýkala i nějaký konkurence v vašem životě, tak tahle ta karta mluví o tom, a vaše vyšší já by vám zkázalo, že ale ta konkurence vám může pomoct vyrůst. Je tady královna pentáklů. Vaše vyšší já by vám řeklo, že tohle jste vy. A že zatím máte zavřený oči vůči tomu, že prostě v rukách držíte naprosto obrovský nepřehlédnutelný pentákl. Myslím si, že to znamená, že i přesto, že třeba teďko nejste schopný vnímat veškeré vaše schopnosti a vidět je, tak to ale neznamená, že je nemáte. A pokud teďko vaši vlastně schopnost to vidět něco zatemňuje v úzovkách, ale nemluvím, pane bože, jenom se vracím k tomu, nemluvím o nějakém něčem, čím si, spíš myslím jako třeba nějaký melancholický myšlenky, tak to ale neznamená, že ty vaše schopnosti nebo talenty, že někam odcházejí, protože oni jsou pořád tady. Pážem mečů, taky to není běžná interpretace, ale já řeknu to, jak to intuitivně teď cítím. V tomhle případě mluví o tom, že je na čase dát těm myšlenkám praktickou formu. Jednak si myslím, že vás oceňuje vaše vyšší já za to, že už se minimálně odhodláváte k tomu bojovat s těma negativníma myšlenkama. A že už jste ochotný si začít uvědomovat, že ne každá negativní myšlenka nebo nápad, který vás napadne, je opravdový. Ale taky to, že skutečně, abyste byli schopní i dál rozpoznávat tyhle věci, tak je třeba se uzemnit a začít prakticky jednat. A s tím souvisí i ten velekněz, který mluví o tom, tady bych vás asi možná poprosila, samozřejmě vemte si to, jak to rezonuje, ale tady bych to pochopila spíš než nějakou skrz duchovní tradici, že to mluví o tradici a o tom, že o tradici ve smyslu, že to, té situace, který se to týká, vy k ní teďko nemáte přistupovat nějakým novátorským, pionýrským způsobem, ale vy k tomu máte teďko přistoupit uzemněně a máte jít způsobem, který je oskoušený. Velekněz taky mimo jiný mluví o důležitosti rituálu, to znamená, vracím se k tomu, co dělám každý den. A je to podstatný, je to stavební kámen toho úspěchu. V tomhle případě, jo? Podíváme se na to dál, na ty karty. Ještě tam máme nějaké rady. Máme tady slovo, co jsem teď zapomněla, co znamená v češtině. Klid. Klid a rostlinka fialka. Dlouhověkost s chryzantémou. A 14. Spojte se se svými předky. Ještě se podíváme na to, co je napsáno v chytré knížce ohledně té fialky. Jo. Pokud máte pocit, že že jste v období života, která vás zkouší, tak to tak je, ale zároveň potom může nastat období velké osobní svobody. Zároveň to ale mluví o období, kdy je třeba se na nový změny adaptovat. A ta karta, ta fialka vás taky vybízí k tomu, že se máte zaměřit na hlubší smysl
věrnosti a pravdy. A myslím si, že to je věrnost vůči vám samotným a vůči těm věcem, které jste si slíbili. A že k sobě máte v tom procesu zůstat upřímný. Taky mluví o tom, že pokud máte nějaký jakoby tajemství světlejšího, já nevím, jak to říct, není to tajemství, který by bylo tíživý, to tady z toho cítím, ale pokud máte nějaký tajemství, tak je chráněno. Co se týče té chryzantémy, tak tak teda mluví o tom, že vlastně dochází ke konci nějakého cyklu a že teď už tuhle chvíli máte veškerý potřebný nástroje k tomu, abyste pokračovali dál na té cestě. A fakta. Já nevím, jestli jsem to řekla. Pro jistotu to zopakuju. Já jsem měla pocit, když jsme tady četli ty karty ohledně vyššího já, že to vyšší já ještě vzkazuje na tohle. Jsme čekali dlouho. Tady jsme. Chtěli být už dlouhou dobu. Máme tady tu kartu 14. Spojte se se svými předky. Tady bych to... Já tady musím podotknout tady u té karty ještě nějaký jiný věci. Pochopila bych to tady zase znova trošku v nějaký uzemněnější formě, jako třeba, že se máte spojit se svou rodinou. Zase tady máme ten obraz toho stromu, takže bych zase pochopila, že se má jednat o nějaké uzemnění. A nebo vyloženě, že se máte zkusit spojit se svými předky. A ještě tady máme tady ty malé kartičky, ty se zase můžou týkat, já ráda dávám na konec těch videí, protože se můžou týkat třeba i něčeho jiného a občas nevíme, co třeba potřebujeme slyšet, nebo já vám tady nemůžu přát veškeré zprávy a tak možná, že vám třeba něco zarezonuje ještě ohledně něčeho jiného. Je tady brko, vraťte se k základům. To je přesně to, o čem mluví i ten velekněz. Prostě stejně jako když se učíme ty jazyky a nenaučíme si tu gramatiku z začátku základní úplně správně, tak se k tomu fakt budeme vracet. A myslím si, že tohle není čas, kdybyste měli přeskakovat kapitoly v uvozovkách. A možná, že by vám mohlo pomoct třeba i teď se nějakým způsobem vyjádřit, psát, to už jsme taky měli v předešlých skupinách. Máme tady, potřebuji si vzpomenout český slovo koště, nový domov a nový postoj nebo přístup. Myslím si, že pokud to vyloženě neznamená, že se teď třeba stěhujete, takže pokud třeba uvažujete nad tím, že byste se přestěhovali někam, změnili prostředí, tak by vám to mohlo pomoct. Růže. Romantika je ve vzduchu. Já tady z té karty ale cítím úplně, že mi to evokuje spíš, ne, že romantika je ve vzduchu, ale laskavost vůči sobě je ve vzduchu. Březen. Třeba jste v březnu narozený, nebo je to z nějakého důvodu, z nějakého jiného důvodu důležitý měsíc. Taky jste třetí skupina, třetí měsíc. A pak tady máme košík, uznání, odměna za zásluhy. A já si myslím, že to trošku mluví o té naší situaci, že odměna nastane za to, za vaši snahu. Tak. Skupina číslo 3. Já už to tady nebudu dál prodlužovat. Myslím si, že to byla nabitá skupina a že si taky zasloužíte odpočinek. Já vám moc krát děkuju, že jste se na mě přišli podívat, pokud jste to dokoukali až sem. Tak doufám, že vám tohle s něčím pomohlo. Přeju vám hodně štěstí. Posílám vám lásku i vašim duchovním průvodcům, i vašemu vyššímu já, protože na to nejste sami. A pokud byste mě chtěli ještě někdy slyšet, tak budu moc ráda, když mi dáte odběr, ať se nestratím ve velkém algoritmu YouTube. Teď už vám řeknu jenom mějte se hezky, děkuju a ahoj. Skupina číslo 4, pokud jste si vybrali ten fialový kámen, tak tohle čtení je pro vás. Já nebudu zdržovat a rovnou se podíváme, jakého tématu se týká ta situace, o které se máte dozvědět víc. Je tady 9 holí a otočený veselec. A jak se ohledně té situace cítíte, tak máme tady odhodlání a otočenou královnu holí. Skupina číslo 4. 4 mluví o stabilitě i v materiálním světě a po případě o tvrdý práci a o tvrdém úsilí. Jak poznáte, že tahle zpráva je pro vás, tak to poznáte tak, že jste někým, kdo už má za sebou hodně práce a teď si říká, buď už je v období, kdy
konečně začíná sklízet plody toho úsilí, anebo si říká, jestli už to přijde. Vy jste někdo, kdo má za sebou hodně náročných věcí. Myslím si, že v současnou chvíli ta situace se týká i jistého vyčerpání. Ale zároveň, i přesto, že jste vyčerpaný a máte za sebou hodně bojů, tak vy naprosto prostě odmítáte být v jakýkoliv situaci oběť. A máte v sobě naprosto nezdolnou sílu pokračovat. Máme to vlastně i tady, co se týče vašich pocitů, že ta obrácená královna holí může mluvit o vnitřní únavě, o pochybnostech a občas možná i ztrátě motivace nebo sebevědomí. Ale tím, že ta karta toho odhodlání nám nevypadla naopak, ale vypadla nám takhle, tak bych řekla, že i přesto, že tyhle věci prožíváte, tak jste schopni s nimi naprosto skvěle pracovat a odmítáte se jakýmkoliv způsobem vzdát. Což je fakt neuvěřitelně hustý. Takže pokud vám to sedí skupinu číslo 4, tak se jdeme podívat na další karty. Co dobrého může z té situace vzejít? Je to král holí, vůz a kolo štěstí. To, co z té to, co z té situace může pozitivního vzejít. Ten král holí je vůdce. Je to inspirovaná osoba, která je schopná tu inspiraci zhmotnit. A je charismatický a vizionářský. A já si myslím, že to, co vyjde tady z té situace, protože už je to podle mě dlouhý cyklus, který probíhá další dobu, tak tohle to jste vy. Ve své finální formě. Ale já si to trošku žertuju, ale myslím to vážně. Já si myslím, že v rámci dokončí toho cyklu, tak to pozitivní, co z toho vzejde. A ani bych neřekla, že asi, ale řekla bych, že 100%. Tohle jste vy, kdy jste si vybojovali svý místo, který si zasloužíte. Ten vůz. Je možný, že třeba máte nějaký znevýhodnění oproti jiným lidem. Ale ono to vlastně vás to vůbec nespomaluje. Protože stejně jako tady ta číča, prostě s pomocnýma kolečkama, tak nejenom, že ta situace povede k tomu, že vy se budete posouvat dál, ale že udržíte i ty otěže, ty situace. A že nestratíte tu dynamiku, což je prostě neuvěřitelný. Mně připadá, že úplně jako bych vám mohla říct, že od čímkoliv, co se pokazí, vy si řeknete, no tak to je další věc, co se pokazila. A jedete dál. Jste neuvěřitelně odolný. A pak je tady kolo štěstí. A já bych řekla, že tady v tom kontextu je to prostě jasný. Že vy budete tak dlouho odhodlaný a vytrvalý, že to, co vzejde pozitivního z té situace, je to, že zlomíte to období toho, kdy se vám to buď třeba nevracelo, nebo kdy se vám tolik nedařilo. Protože ten kolo štěstí mluví, nebo kolo osudu, mluví o cyklech. A jako někdo, kdo taky tvoří, tak to znám a vím, že prostě jsou někdy období, kdy se nám daří víc, kdy se nám daří míň. Že třeba nikdy nejsme tak inspirovaní, známe to úplně všichni, fáze a cykly. Ale tady bych řekla, že to jednoznačně znamená, že že to zlomíte, no. Tak. Naší karty jsou, jakým způsobem máte k té situaci přistupovat tak, aby to pro vás bylo vlastně co nejlepší. Máme tady velekněze, 6 holí a 3 mečů. Skupinu číslo 4, já si myslím, že obrovská součást vašeho osobního kouzla je to, že umíte říct, co se posralo. A dokážete říct, jak to, co se posralo, vás hodně vzalo.
A popravdě si myslím, že ta vaše autenticita je vaše obrovská zbraň. A že tady je vlastně popsáno, že vy máte ten přístup nechat takovej, že budete autentický a budete o těch věcech mluvit. I o těch negativních. A zároveň je tady ta 6 holí, která mluví o té naší schopnosti oslavit to, co jsme dokázali. A tím, že tady je ta kočička sama, obvykle tam jsou třeba ještě na nějakých jiných těch typech tarotových karet třeba ještě nějaký lidi, kteří s tím slaví v pozadí, tak bych řekla, že možná jste vyzýváni i k tomu, abyste to oslavili sami. Je tady i ten věnec, který mě připomíná trošku vánoční věnec. Třeba je to pro vás důležitý. Období Vánoc. A pak je ten velekněz, který bych řekla, že vám říká 2 věci. Jednak, že máte v dalším postupu udržet to, co už teď děláte, a druhá, že se máte neustále zlepšovat ve studiu, které k tomu oboru patří, nebo k praktikování v tom oboru, nebo v téhle záležitosti. Výjimečně krásný karty, musím říct. Teď se jdem podívat na to, co by vám řeklo vaše vyšší já ohledně celé té situace. A máme tady princeznu pohárů, která vlastně tady v tom balíčku nahrazuje rytíře pohárů, páže pentáklů a krále pentáklů. Skupina číslo 4. Já si myslím, že vaše vyšší já by vám řeklo, že je na vás úplně extrémně pyšný. Myslím si, že by vám řeklo, že je neuvěřitelný, kam jste se v životě dostali a že jste zůstali furt citliví a že se dokážete dívat do minulosti na vaše prožitky s takovou citlivostí. Taky by vám řeklo, že někdy na začátku jste tohle byli vy, to páže pentáklů. A buď tam jste, anebo brzo budete. Nebo časem, ale jistě budete na pozici toho krále pentáklů, protože to páže je takový ten začátek, je to příležitost. Ale je to někdo, kdo je v oboru novej, kdo je nadšenej, ale zároveň ten pentákl už je něco hmotného, něco, co se tvoří, už je to v materiálním světě se to objevuje. A potom král pentáklu je někdo, kdo prostě zmistroval tady tu schopnost tvoření v materiálním světě. Je to někdo, kdo je bohatý, někdo, kdo se umí prosadit. Můžete třeba i být zemní znamení, bík, kozoroch, pana. Nemusíte, jenom by to někomu mohlo rezonovat. Takže to by vám řeklo vaše vyšší já. To tady trošku posunu. Páč, už se nám to tady začíná trošku zase hňácat. Jaký jsou rady pro vás? Je tady produktivita z dýní. Uzemnění s bramborou. Tady k těm kartám bych chtěla říct, že ta 8, ta produktivita s tou dýní prostě mluví jednak, jako máme podzem. Podzem pro vás bude důležitý měsíc, protože, nebo teda, podzem je pro vás důležitý roční období. Umím česky občas. Ta dýně mluví o tom, že sklízíme plody našeho tvrdého úsilí a že naše tvrdá práce se vyplácí. Ty brambory mluví o tom, že vás vyzve k tomu, že je možný, že jste něco přehlídli a že by bylo dobré se k nějakým věcem vrátit a zkusit se na ně podívat znovu. Vemte to, jak to vám to rezonuje. Plus je tady slunce a měsíc, takže je možné, že nějaký 2 odlišní aspekty nějaký věci. Pak tady máme kartu, že se máte cachtat v vaně. I za mě jako vana s horkou vodou a mořskou solí z mrtvého moře je ta nejlepší věc, co se může stát. Protože to prostě vždycky tak dobře očistí. Za mě jako. Pak tady máme 2 special karty, které jste měli jako jediný i vůči předešlým skupinám. A je tady Venuše a podzim.
tyhle ty karty mluví o tom, ten podzim zase mluví o tom, že sklízíme plody naší práce a že naše tvrdá práce se vyplácí. Ale taky mluví o tom, že pokud už docházíte úspěchu, nebo pokud už jste došli tomu úspěchu, tak je dobrý se ozvat lidem, kteří vám třeba pomohli, nebo energiím, třeba formou oltáře nebo takhle. A že pokud chcete a třeba nějakým způsobem jste si i polepšili finančně, tak nás občas vybízí ten podzim k tomu, abychom třeba něco malého darovali. Ta Venuše mluví o lásce. Tady bych to pochopila tak, že tahle celá situace a záležitost je protkána vaší láskou k tomu. A taky mluví ta Venuše o tom, že prakticky se máte něčeho dotknout, pracovat rukama. Může to být něco s hlínou, píšou tam něco o nějakém rozbíjení něčeho, o tvorbě, o malování, prostě dělání něco rukama, tak třeba by to pro vás mohlo být v současnosti důležitý. Tak a pak tady máme karty Gong, vzrušující událost, Tygr, udělejte něco riskantního, riskujte, Trůn, pozice autority, to jste vy, budete, pokud nejste, úspěch, ten vás čeká 100%. Já jsem zapomněla, jak se tohle jmenuje v češtině. Terč, děkuji. Terč a je to člověk zaměřený na cíl. To jste zase vy. Takže tady rozhodně probublává ta vaše alfa energie. Nebo vložně úplně z toho cítím jako energii císaře. A pak poslední kartu, tady mám pro vás takovou special. Já jsem ji tam přidala až po tom, co jsem ty karty vybrala. A uklízela jsem si tady karty. A je to karta hledejte víly. První, na co jsem vzpomenu, když vidím tady tu kartu, tak je Petr Pan a ten film, kde říká, já věřím na víly. A jo. A myslím si, že to pro vás může znamenat víc věcí. Možná, že někomu z vás to bude rezonovat v rámci něčeho úplně jiného. Ale já bych řekla, že jestli jste dlouho byli tady v takovéhle hodně jako racionální energie, tak jednak se můžete trošku odvázat a jít trošku do nějakých jakoby víc bláznivých věcí. Ale tak bych si řekla, že zázraky jsou možný. Že tohle je ta zpráva pro vás, že zázraky skutečně možný jsou. A třeba to souvisí i tady s tou velkou věcí, že třeba sklidíte ty plody vašeho úsilí naprosto zázračným a obrovským způsobem. Skupina číslo 4. To je za mě všechno, já už to tady nechci dál nějak kecávat. Já vám moc krát děkuji, že jste sem dneska přišli. Velmi vám přeju tohle, že se vám to konečně vrátí. Posílám hodně lásky i vašim duchovním průvodcům, i vašemu vyššímu já. Moc krát děkuji, že jste sem přišli. A pokud byste mě ještě někdy chtěli slyšet, tak budu moc ráda, když mi dáte odběr, abych se nestratila v hlubokém algoritmu YouTube. A teď už vám jenom přeju hezký zbytek dne, mějte se moc hezky a ahoj.